Vítejte u nového videa na kanálu Zek. V celé historii civilizace snad neexistuje doba, kdyby panoval celosvětový mír. Válčilo se již v dávné historii a k další válce se možná schyluje i teď. Dnes vám představím top 5 moderních válečných konfliktů po konci druhé světové války. Válka ve Vietnamu. Vietnamský konflikt, trvající od roku 1955 po dobu 30 let mezi severním a jižním Vietnamem, se považuje za velké fiasko amerických ozbrojených sil. Spojené státy americké se do konfliktu přidaly na stranu jižního Vietnamu v roce 1964 kvůli zabránění šíření komunismu. Největší problém pro USA byly ozbrojené složky zvané Vietcong. Zatímco američtí vojáci vsadili na honosné bombardování, taktika Vietcongu byla partizánská. Nastražování pastí, tajné podzemní tunely, lesní skrýše. To vše dělalo USA obrovský problém. V roce 1973 všechny tři strany podepsaly mírovou dohodu a v roce 1976 byl celý Vietnam v rukou komunistického severu. Válka v Jugoslávii. Konflikt, nazýván taky jako rozpad Jugoslávie, probíhal mezi lety 1991 až 2001. Série válečných konfliktů začaly nejdříve jako střety mezi jednotlivými státy Jugoslávie. Ke Slovinsku se následně přidalo Chorvatsko, Bosna a Hercegovina a Kosovo. Příčinou konfliktu byla hlavně zhoršující se hospodářská situace. Pokud se vydáte na dovolenou do oblíbeného Chorvatska, na starších domech se dají jistě vidět pozůstatky války. Válka v Afghánistánu. Zahájením konfliktu byly události z 11. září 2001 v New Yorku, po kterých americký prezident George Bush poslal do Afghánistánu své vojáky s cílem zajmout přední členy Al-Kaidi, zničení islámského státu Talibánu a nastolení míru. Nejznámější vedoucí Usama bin Laden byl zastřelen roku 2011 v jeho sídle. Po téměř 20 letech válčení USA podepsalo dohodu o stažení vojsk z Afghánistánu a tak válka skončila. Afghánistán následně vyhlásil vítězství ve válce. Studená válka. Po konci druhé světové války nastal stav politického a vojenského napětí až do roku 1991. Studená válka se odehrávala mezi východními komunistickými státy, kde patřilo i tehdejší Československo a západním světem, tedy hlavně mezi Sovětským svazem a Spojenými státy americkými. Hranici mezi východem a západem se říkalo železná opona, na které mohlo dojít k válečným střetům a počátku třetí světové války. Studené válce se také říkalo válka atomovek a špionů. Mocnosti se spíše jen oťukávaly, k větším střetům a konfliktům nedošlo. Studená válka skončila rozpadem Sovětského svazu v roce 1991. Rusko-ukrajinský konflikt. Aktuální konflikt na rusko-ukrajinské hranici sahá do historie. Východní části Ukrajiny a také Krym jsou z většiny tvořeny etnickými ruskými obyvateli. Po korupční vládě a mnoha demonstracích v celé zemi se od roku 2014 začala Ukrajina ubírat směrem na západ k EU. Tím ovšem začala housnout atmosféra na východě země. Proruským aktivistům se rozhodnutí nelíbilo a začaly ve východních částech tvrdé nepokoje. V roce 2021 začalo Rusko na hranicích s Ukrajinou shromažďovat vojenské vybavení. Postupně se k hranicím dostalo bezmála 100 000 ruských vojáků. Odborníci se domývají, že se bohužel schyluje k třetí světové válce mezi východem a západem. Situace se mění každým dnem, proto doporučuji sledovat aktuální zprávy. Tak jsme na konci tohoto videa, pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště, tak se mějte a zatím ahoj.